Kolního regionu Očová. Tak se nenechte mýlit. Není to Očovan, je to technik. Jenom mají na sobě očovské kroje a vypadají jako Očovan. Ale říkali, že jsou lepší Očovan. Tak uvidíte. Každopádně muzika je asi připravená a můžete to porovnat, jestli Očovou tančí lépe opravdu Očovan, anebo jestli Očovou dá lépe technik. A Očovan se dívá, je to tak. Tak schválně. Dobře. Zatleskejte jim, je to poslední vystoupení letošního festivalu. Yeah.
Thank you.